Ahoj děti, na straně nadepsané z jedna, ve druhém cvičení se ještě podíváme na další interaktivní cvičení. Tak, co je na obrázku? Čím začíná toto slovo? Trubka T. Dál. A stačí, když řeknete to první písmeno? U. Ubrus. P jako pravítko. S jako stůl. Mhm, to je to nové. Z jako zvonek. Pamatujete? Jetel j, Okurka o. Vlak. Žádná mašina. Nos, n. Injekce, i. Pochvala. Jdeme dál na další interaktivní cvičení. Tady poslouchejte. Zima. A barvička nahoru. Zima, z. Talíř. Talíř, t orel. Orel, o. Nos. Nos, n. Zelí. Zelí, z. Zajíc. Zajíc, z. Lopata. A zase stejná barva, ale jiné písmeno. Lopata, L. Zebra. Zebra, Z. Zvonek. Zvonek, Z. Viola. Viola, V. Pusa. Pusa p in kost in kost i veverka. veverka v zip zib zib ubrus. ubrus u. Zmerzlina. Zmrzlina z. Zámek. Zámek z. A to by, myslím, stačilo. Myslím si, že jste perfektně procvičili první písmeno slov.